Nemrdej mi na hlavu. Počkej. Hej, Facebooku. Proč to mi fakal? No, protože jsi divná. Hej, ale to není prdel, vole. Počkej. Ty máš tu samaří slinu. Počkej, Facebook. Facebook smrdí. Držubu. Dělám držubu. Počkej. Já na tebe zavolám normálně slintací samaru. Jako. A jako žiješ? A jako samará si žije, ne? Do toho webku trošku, ale nevadí. Vyšli jste z vyjebane dětiny. Kde je tady? Jsem zachrána, zastojím víto a hnit je zvodivé. Jdu spát. Ale. Moje moje dětina. A mi se kápaš ty do huby. Počkej! Ale počkej, počkej, pust. Ne, nedrží. Čum, čum, koukej. Já to dám na řeči. Koukej. Mám tam tebe. Jsi to měla? Oh my god. Vypadá si ty děl. Prej, to nejde. Prej ten kondom. Prej, to nejde. Dej povolit. Tady hlavu. Dej povolit. Já vím, to si dáme to pěšu. To je hlavu. Tak ho si dáme. Ty král.